provozovnu tady v Židenicích v Brně. Dělám točenou zmrzlinu a ledovou tříž. Veškeré vybavení, které mám, tak co se týče zmrzliny, tak mám stroje Frigomat. Veškerou technologii teda mě dodala firma CESK. Stroje mám 11 let. Ten novější je o něco mladší, je to rok výroby 2012. Se strojema jsem zatím neměl nějaký výrazný problémy. S tím, že co se týče závad, tak si pamatuju, jednou se mi rozbila převodovka na tom starším stroji teda. A tam teda firma CESK zafungovala velmi dobře. Co se týče servisu, tak mám veškerou podporu od firmy CESK, dodávají mě i náhradní díly, dodávají mi veškerou podporu pro stroje. Stroje dávám každý rok na pravidelnou prohlídku, přičemž teda zase musím říct, že veškerá spokojenost, komunikace s technikem, vždycky mi zavolají, vyjmenujou všechny věci, které se na stroji dělají, které fungují, nefungují, jsou potřeba vyměnit, takže potom ty stroje prostě fungují celý rok bez problému. Co se týče dalších strojů, můžu snad srovnat, já jsem začínal na starších strojích, přičemž teda záhy poměrně, už druhou sezonu jsem teda vyměnil za stroj Frigomat. To byl ještě model AF, starší stroj teda. A musím za sebe říct, že teda zmrzlina výrazně změnila kvalitu. Přičemž mě se teda změnily provozní náklady, ale především jde o tu zmrzlinu, ta zmrzlina kvalitativně prostě postoupila obrovský dopředu už jenom kvůli nášlovým čerpadlům v průběhu chlazení a to, že pro mě je hlavně důležité, že to poznali zákazníci.